Ahoj, v dnešním videu se podíváme na to, jakým způsobem můžete otevírat a zavírat okna, a to i ve chvíli, kdy nejste vůbec doma. Tak jo, jdeme na to. Zařízení do dnešního videa zapůjčil e-shop voltio.cz, díky moc. V dnešním videu se podíváme na chytrý otevírač Smarvy, který právě řeší otevírání a zavírání okna podle toho, jakým způsobem si nastavíte, kdy se má právě otevřít a nebo zavřít. Samotný produkt je vyráběn a vyvíjen českou společností Vectiva a přišel na trh někdy v roce 2017. Smyslem tohoto chytrého otevírače oken je především řízení větrání ve vaší domácnosti na dálku. První možností, jak ovládat toto okno, je právě přiložené mechanické tlačítko, což samozřejmě úplně smysl nedává. Smysl dávají až nějaké vyšší levely, kdy tento otevírač můžete naprogramovat na nějaké časové plány, kdy se má otevřít, kdy se má zavřít, nebo případně propojit s aktuálním počasím ve vašem okolí, anebo, jak už jsem říkal, nejvyšším levelem a mě nejvíce dávajícím smysl napojit to na nějaké automatizace a čidla ve vaší chytré domácnosti. Když vám Smarvy dorazí domů, tak v krabici se nachází veškeré příslušenství pro to, aby otevírač fungoval, což je samotný motor systému, samozřejmě řídící hřeben, napájecí tlačítko, napájecí adaptér a nějaké montážní doplňky na vedení kabelu nebo případně vruty do dřevěných oken. Celkově zařízení je vyrobeno z plastu a vzhledem k tomu, že je to teprve první vývojový stupeň nebo vůbec první model Smarvy od Vectivy, tak samozřejmě designově na tom není úplně nejlépe. Za mě osobně to není žádná designová nádhera, ale věřím, že nějakém dalším kroku vývoje, nějaké budoucí generaci bude i toto dotaženo, ale rozhodně v tuto chvíli to není úplně žádným způsobem nějaký designový prvek. Co se týče samotného zařízení, tak to funguje pomocí Wi-Fi připojení a proto je nutné ho připojit také do elektrické sítě, takže nefunguje na baterie, takže v tu chvíli musíte především uvažovat, na které okno chcete tento otevírač použít, tak musí být v blízkosti nějaká dostatečně blízká zásuvka, anebo přivez nějaký kabel s prodlužováním. Ale samozřejmě pokud bude pod oknem přímo zásuvka, tak je to nejlepším řešením. Vzhledem k tomuto řešení samozřejmě musíte počítat s tím, že od jednotky budete potřebovat vést kabel podél celého okna k tlačítku a od tlačítka právě směrem do zásuvky k hlavnímu adaptéru. Takže co se týče kabela, že ta určitě na okně bude nějakým způsobem vidět, pokud si ji nějakým způsobem nezamaskujete. Co se týče instalace, tak ta vypadá podle návodu, který je tam přiložen, nebo můžete se na něj podívat i online. Vypadá to, že to velice náročné, ale opak je víceméně pravdou. Texty jsou dlouhé, ale ve finále potom už je to velmi rychlé. Stačí pouze ten hřeben nalepit do středu rámu okna, nepohyblivé části, následně vlastně napojit na tento hřeben elektrickou motorickou jednotku. Tu také připevníte pomocí lepicí pásky, která už je vlastně přiložena přímo na tomto motoru. A pokud máte plastová okna, tak tím víceméně instalace skončila, protože pak už stačí jenom kabeláž kolem okna nainstalovat do mechanického tlačítka a samostný přístroj připojit do elektrické sítě. Pokud máte okna samozřejmě ze dřeva, tak můžete použít přiložené vruty. Samozřejmě pokud máte dřevěná okna, trojskla a tak dále, nové generace, tak samozřejmě do toho bych asi nešel. Tam bych si používání tohoto zařízení, než abych do nich potřeboval vrtat nějakým způsobem buď rozmysel, anebo vyřešil právě lepícíma páskama. Samozřejmě před instalací je potřeba si nějakým způsobem alespoň v krátkosti, v rychlosti proměřit, zdali se vám ten otevírač tam vleze. Tam je nějaké omezení ve vzdálenosti minimálních odpantů a tak dále. To na těch návodech najdete, stejně tak jako vzdálenost mezi horní hranou pohyblivého vlastně okna mezi špaletou a touto hranou. Tam je psáno tuším 35 mm, já jsem měl 28 a přesto se to vlezlo, takže i nějaká tolerance tam určitě bude. Ale rozhodně bude dobré se předtím na to připravit a podívat se, zdali se vám ten otevírač vůbec do okna vleze. Po samotné instalaci tohoto zařízení, když ho máte připevněné na okně, tak přichází druhá fáze, kdy je potřeba připojit do elektrické sítě a pomocí návodu a postupovat podle jejich kroku připojit právě tento otevírač prvně mobilem. K němu se připojíte na jeho Wi-Fi síť, kterou on si sám vytvoří a posléze zadáním kódu do vaší domácí Wi-Fi sítě propojíte právě otevírač s ní a bude mít přístup k internetu. Dalším krokem je nějaká registrace právě u Smarvy, u Vectivy, abyste mohli toto okno ovládat v jejich systému Vectiva online. A po této registraci se můžete začít věnovat právě kalibraci daného zařízení. Rozhodně doporučuji po instalaci pár hodin počkat, aby lepící sada co nejvíce přilnula k oknu, ale potom už není problém a nebrání nic tomu to dál nastavovat. Takže prvním krokem kalibrace bude otevřít vlastně vaše ventilační okno na to, že chcete ventilovat. Doporučuji přidržet to okno vlastně rukou,
tak aby bylo co nejvíce vlastně těsné. V tu chvíli je první krok tohoto zařízení v tom, že vlastně si přitáhne co nejvíce to okno a zaaretuje takzvaně bod A, nebo jak to nazvat, výchozí bod, ve kterém bude zavřen. Následně se okno o něco málo samo pootevře a bude to po vás chtít bod B, což znamená to největší vysunutí právě okna na hřebeni, kdy vy ručně vyloženě otevřete to okno. Následně se okno samo dovře a je připraveno vše k používání. Tohle byla jedna z mých hlavních otázek, zdali to zařízení dokáže takovým způsobem jako při mechanickém zavření okna vlastně to okno držet při zavřeném stavu, a to hlavně co se týče nějakých akustických věmů zvenku, protože jsem myslel, že to nebude úplně ideální, ale kdybych to měl vyjádřit nějakým způsobem procentuálně, tak oproti tomu, když zavřete okno klasicky na mechanickou stránku na max, což znamená, že se vám zavře na několika bodech pomocí pantů, a když to srovnám se zavřením se Smarovy, tak tam je asi rozdíl nějakých 10-15%, že slyšíte nějakým způsobem akusticky, že by to mohlo být ještě lepší. Ale samozřejmě tohle je způsobeno tím, že Smarovy drží okno právě jenom v jednom bodě namísto těch několika pantů, které používáte při zavření okna mechanicky. Co se týče samotného dál přítlaku, když budete chtít okno otevřít a zapomenete na otevírač, tak se vám to úplně nepovede, hned vás to zarazí. Okno samozřejmě nejde tak lehce otevřít, jak by se zdálo, ale jsou tam mechanismy pomocí toho mechanického přiloženého tlačítka, vy jste schopni to okno odblokovat v případě nějaké potřeby a ovládat ho normálně ručně. Ohledně připojení samotného otevírače okna, tak tady upozorňuji, že není nachystán na žádný systém, ani iOS, ani Android, nemá svou žádnou vlastní aplikaci, přes kterou byste mohli toto zařízení ovládat. Jediná možnost, jak základně ovládat tento otevírač, je buď pomocí toho tlačítka, které nedává úplně smysl, anebo nástavbou toho, že připojíte právě do Vectiva Online, což běží klasicky v prohlížeči, není to žádná aplikace, takže musíte zadat normálně www stránku, tam se na ní přihlásit pomocí registračních údajů a na základě toho teprve můžete ovládat své okno. Jsou tam tlačítka jako na ventilaci, zavření okna nebo blokování okna. Dále můžete nastavovat v této online aplikaci přes webový prohlížeč nějaké časové plány otevírání a zavírání, kdy se má větrat či nevětrat. Můžete nastavovat a kalibrovat právě toto zařízení a především rychlosti zavírání a otevírání a stejně tak sílu těch motorů v jednotlivých fázích. Tam je to nastavení velice detailní a můžete si pohrát s čímkoliv. Samozřejmě tohle ovládání taky není úplně nejideálnější, takže proto potom možností je použít aplikaci IFTTT, což znamená podmínkovou aplikaci, která funguje na principu, když se něco stane, tak na základě toho udělá něco aplikace dalšího, což znamená, že vy tak jste schopni tento otevírač propojit třeba s Google asistentem pomocí právě IFTTT protokolu, kde konkrétně návod najdete taky na internetu přímo u Vectivy, jak tohle zprovozovat, ale konkrétně já jsem tento otevírač napasoval na zkratky v iOS zařízení v iPhoneu. Proto abyste mohli zaimplementovat toto zařízení právě přes IFTTT nebo zkratky v iOS, budete potřebovat podle návodu, který mají také na internetu, jejich vlastně ovládací kód, nebo jak to nazvat, je to víceméně www stránka spolu s vaším ID, remote ID, číslem a heslem toho vašeho zařízení, a na konci se nachází této, jakoby na konci tohoto příkazového řádku se nachází ta fáze, kterou to má provést, což znamená třeba open, close a nebo stop. Pokud kliknete na tento odkaz s vašimi údají a na konci pokynem jedním, kterým jsem zmenoval, tak se tato činnost na otevírači stane. V tuto chvíli vám právě ukážu, jakým způsobem můžete toto zařízení tedy propojit právě s vaší chytrou domácností Apple HomeKit pomocí zkratky. Vejdete klasicky do vašeho domova domácnosti, aplikace klasicky od Apple domácnost, kliknete na automatizace vpravo nahoře plus, kde přidáte, co se má stát. Nejčastěji proto to největší smysl dává, že čidlo něco detekovalo kvůli kvalitě ovzduší. Tady klikneme například v ložnici na carbon dioxide senzor, takže je to senzor, který měří hladinu oxidu uhličitého, dáte další. Vyberete, jakou možnost potřebujete, si chcete někdy čas jindy, lidi, jestli jsou doma nebo nejsou, tady necháme všechno ve výchozím stavu, klikneme zase na další a místo toho, aby jsme to propojili už s nějakým existujícím zařízením, což tohle právě není, tak přejdete úplně dole v pokročilé převést na zkratku. V tu chvíli se vám objeví vlastně zkratky, kde u nás doma nějakým způsobem je nějaké první stádium, to můžete rovnou smazat a dáte zde přidat akci.
tu chvíli najdete při přidání akce takzvané URL, což znamená právě načtení nějakého kódu. Ten kód, který jsem tady zmiňoval, naleznete a necháte se vygenerovat právě na Vectivě. Vložíte sem, přidat další ještě, co se má stát, takže vy máte URL a teď ji potřebujete načíst, to znamená jinými slovy virtuální kliknutí právě na ten odkaz a to vyvoláte jednoduchým příkazem zase přes URL a je to načíst, pardon, je to tady, když zadáte URL, tak načíst obsah URL. Tím vlastně docílíte toho, že když ten dioxisenzor vlastně zaznamená vyšší koncentraci oxidu uhličitého, tak se stane tato zkratka, kdy se klikne právě na přiložený odkaz a v tu chvíli se vám okno otevře, pokud pokyn končí slovem open. V tuto chvíli si můžeme ukázat už funkční zkratku, která funguje a cykluje vlastně větrání podle stavu ovzduší v domácnosti, takže je to napojené vlastně na air quality senzor, který máme v ložnici. Máme tady nastavenou podmínku, že když klesne pod hodnotu dobrá, tak se něco stane. Čas mám nastavený od 9 do 5 do rána, protože po 5 ráno už kolem oken hrozně jezdí mnoho aut, takže by nás rušilo při otevřeném oknu spát, takže to už v tu chvíli máme tak, aby se okno neotevřelo a lidé máme vypnuto. Dále to je převedené tedy na zkratku, kde konkrétně vidíte právě, co se stane, což znamená, že když právě senzor indikuje to, že se zhoršilo nějakým způsobem ovzduší v domácnosti nebo v daném pokoji, tak načte právě URL, která začíná nebo končí zkratkou open, což znamená teda, že okno se začne otevírat, pak má vyčkávací čas nějakých 411 vteřin, kdy vlastně okno je otevřeno a následně po tomto odečtu sekund se vlastně zase okno zavře. Takže vy jste schopni takovýmto způsobem si nastavit jakoukoliv automatizaci, ať už na nějaké čidlo, žárovku, kontaktní čidlo nebo čidlo ve dveřích, že zavřete, otevřete, tak se něco stane. To už je čistě na vás, jak vy si to doma nastavíte. Takže pokud uvažujete o pořízení tohoto produktu, rozhodně je dobrou volbou, ale předem bych si rozhodně rozmyslel, jakým způsobem ho chcete ovládat. Zdali ho chcete ovládat nějakým způsobem sofistikovaněji, tak budete potřebovat umět trošku ve zkratkách. Není to nic složitého, ale rozhodně to není žádným plug and play zařízení, které když doma vsunete do elektrické sítě, naskenujete nějaký kód, tak hned funguje a můžete ovládat. Bohužel tady to tak není, musíte si s tím chvilku vyhrát, ale následně funguje zařízení velmi bez problému a perfektně. Takže co se týče těch automatizací napojených na nějaké chytré čidla ve vaší domácnosti, které měří kvalitu vzduchu, následně podle těchto čidel právě dojde k větrání nebo nevětrání právě domácnosti. V tomhle určitě otevírač od Smarvy smysl dává. Samozřejmě tento produkt a spoustu dalších do vaší chytré domácnosti naleznete na e-shopu voltio.cz. To je pro tohle video všechno. Pokud máte nějaké dotazy, neváhejte napsat do komentářů. Samozřejmě by mě zajímalo, zdali byste dokázali využít tento otevírač u vás v domácnosti nebo už ho dokonce používáte. Klidně se o to dole podělte. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte ohodnotit klikem na tlačítko odebírat a uvidíme se u dalšího videa. Díky moc za dosledování a mějte se fajn. Ahoj.